Plese mi oblíbený den. A přece nemůžu šukat holky sám, musím si vzít nějakého kámoše. Že jsem zapomněl na klacek. Mamo, mám ho. Jsem zapomněl zavřít. Co teď? Zase budu muset jít ke Skorpimu. Ach jo, mě zase budou bolet nohy. Wow, CMM má nový trailer na ti druzi. Konečne prestali vydávať cringe. Ah, kto ma to zasa otravuje? Koľkokrát zvoniť do Riti, čo je za problém? Nazdar, Páťo. Čau. Čo tu robíš a preboha, čo to máš na sebe? No, dneska sú ty Vánokonoce, tak ideme šukať holky, ideme, víš? Sorry, ale dneska mám toho veľa na práci. Jo, máš byť se mnou a šukať holky, poď, jdem. No, to dneska je to veľká šukačka, ja bych prvne šel vyšukať asi Bigra. Páťo, nemýliš to náhodou so slovom šupat a proste šupajú sa len dievčatá, nie? Ne, ne. No, mýliš si to, až moc. A dokonca sa šupajú jenom holky a jediné dievča, ktoré poznáme z CMM, je Trixie. Tak idem za ní. Bože, už ideme 20 minút. Vieš, kde vôbec býva? Ne, nevím. Vážne neverím tomu, že nevieš, kde býva. Pozriem sa na mobile, kde sa nachádza. Obávam sa, že Trixie sa nachádza v cigánskej štvrti. No, tak tam zapadneš, tak jdem. Tak to je skvelé, nie sme tu ani 5 sekúnd a už nám ukradli loď. No nič, tak ideme. Nie, čo to je moc pekný tady. No, to sú prvé výhonky železa. Jo, jo, moc pekný. Moc pekná plantáž. Kde je Trixie? No, tu nebýva, takže ideme ďalej. Za chvíľku, Páťo. Kudy teď? Doprava, poď. Jo. Už tam budem? Áno, už sme tu. No, tu je jej dom. Ten z toho železa. Jo. Ja klepu, ja mluvím. Jejda. Trixie, jsi ještě než jsem myslel, ale ty nejseš Trixie, musíme jít dál. Mě nebaví. No, tady je poslední dům v celý vesnici a už si ten plný košík věc. Jdu klepat. Harry, Harry, napravený, kdo chce ochutnat sílu mýho klacíku? Je, čau, Trix. Ah, není tu. Ideme domů, nie? Ne, mně se tohle nezdá. A? Fakt, tady nikdo není. Ja som ti to vravel. Tak jdem. No, fakt tam nebyla, tyjo, no. Ja som ti to vravel. Dobrý den, dobrý den. No, tyjo, no, moment.
tady něco nehraje. Páťo, máš pravdu. Fakt tu něco nesedí. Ha, já přesně vím co. Vy byste jí musel vidět. Kam šla? Ne, já jsem pohy Ender Dragona nic neviděla. Teď už musím do Endu. Páťo, počul jsi toho draka? Povedal, neviděla. Ale mě už žádný Trixini namalovaný vajíčka nechcu. Já chci pořádný velký dračí vajíčka. Aha, však tam je Trixi, tu hledáme celý den, nie? Čau Trixi, hele, neviděla jsi draka? Ne. Ne, a nevíš, jakým směrem se vydal? Počkat. Co? Počkat. No, počkejte na něj. Tak jo. No tak moment, Páťo, však ta Trix celý čas bol ten drak. Ne, to ten drak se převelko ze Trix. Za ňou! Stoj! Ne, už mě nechte být, žádný vajíčka pro vás nemám. A, teď už nemáš kam jít. Prosím, nech mě být. Dej mi vajíčka, nebo ucítíš... nebo pocítíš můj klacek. Ne, prosím, nech mě být, opravdu. Už jsem všechny vajíčka rozdehla, žádný nemám. Bacha, velký pták! Co? Ah, ne, pomoc! Au, au, nežer mě, jau, nech mě být. Pustí ty kreténe. Au. Hele, vrať mi ho, ještě dneska nedostal žádný vajíčko. Ne? Fajn? Jo, tak dostav prdel. Ty vole. Hory, hory, doprovody, dejte vajce fialový, nedáte-li fialový. Dejte aspoň Trixel. Ne? Tak fajn. Ah! Wow, ty jsi to dokázal. Moje? A nečom na to vajíčko, to je moje, jasný? Kdokoliv na to hrábne, tak přijde o prsty, nohy a všechno možný. Co? Já jsem to nebyl, Páťa. Jo, to určitě, ty co teď... Au, au, počkej, co to robíš? Au, jsi zas bláznil, au, au, blázon. Bože, už jdeme 20 minut. Víš, kde vůbec bývá? Ne, nevím. Tak, dobrý den. Kupte si... na schádu. Čekala jsem všechno, jenom ne na schádu. Ty musíš říct, že... Čurák! Dneska! Čau! Mamo, tady vlastně není. Kam šel, ty? Já nevím, někdo mu to asi vlez. Jsme tady! Je, čau! Čau! To je v píči, to nefunguje, vole! To nejde! Počkejte! Má se něco říkat? Je bachovou připták! No mluv, ty slováčku. Skorpec? Jo, takže on tady dneska není, takže... Moc nečum, vole. Co teď? Haló, jste tady všichni při životě? Jo, no. Jo, sorry, na chvilku mi to vypadlo asi, nebo nevím. Kde je? Nevím, asi tu nie je, tak pojďme preč, ne? Ne! Já to tak nevzdám.
My jsme se vlastně nedomluvili, jak to bude odejde, dát. Ať to obejde prostě. Fakt tady není. Znova.